Vážení smuteční hosté, proč? Dnes pochováváme Baso. Je to chvíle k zamyšlení a života napravení. Prostá sprůnova se spříč. Leží tady naše Basa. Živitelka muzikantů. Kamarádka lumpů. A přítelkyně hospodských. A nebudu tvrdit nic špatného, když řeknu, že tvrdila aj muziku. Uzavírá se kapitola života Masopus. Od této chvíle si Basa nesmí 40 dní ani vrznout. Pohřeb Basy tento hlásí. Nastávají kruté časy. Ticho, ticho tady musí být. Ticho tady musí být. Rádi promiň, ale já strašně toho lituju té její smrti. Kdo rum a víno pije, toho ani pantokem nezabije. To je pravda. Kdybys toto všechno